Díky novému jízdnímu pruhu je doprava na vytížené Strakonické plynulejší. Autobusy nemusí čekat v kolonách a sanitky a hasiči mohou volně projíždět. Na komunikaci Strakonická byly původně pouze dva jízdní pruhy. Poté vznikl požadavek toho, aby zde vznikl i buspruh, což znamenalo ale ten buspruh umístit do vlastně provizorního neboli odstavného pruhu, ale samozřejmě hrozilo zde nebezpečí toho, že by mohlo dojít příklad k sesuvu nebo k komplikacím zpraskání vozovky v pruhu a dalším problémům. Proto se rozhodlo, že zde vznikne plnohodnotný jízdní pruh. Tato stavba byla velmi komplikovaná, složitá, protože tím, abychom získali ten plnohodnotný jízdní pruh, tak jsme museli udělat kompletní přeložku inženýrských sítí, vybudovat zde nové odvodnění komunikace. A co bylo nejtěžší a nejsložitější, byly opěrné zdi, protože se zde nachází velmi prudký svah směrem k Vltavě a pod ním je cyklostezka, tak musela být tato komunikace zpevněna a právě vystavěna opěrná zeď, která se nachází prakticky po celé délce nového jízdního pruhu. Dále potom zde byl položen nízkohlučný asfalt. Ten samozřejmě uleví zejména zástavbě, která je podél této komunikace. V rámci operačního programu Praha po růstu bylo do projektu vloženo 380 milionů korun. Celkem projekt vyšel na 500 milionů. Z toho ještě část spolufinancoval Státní fond dopravní infrastruktury, část financovala Praha. Ale opravdu největší podíl na tomto projektu byl přínos toho operačního programu Praha po růstu. Praha roste s vámi.